на понтона. Ано. Холдер за понтона да ще. Не на лекиште. Автобус стаче. Máme na Rýmské letiště. Vstupní vchod. Naspět. A tohle jsou úzké toalety. Pánové, kolegové se šli právě vyčurat. Tak tohle máme na Rýmské letiště. Tohle to je ubytovna našich kolegů, komsomolec. Přijme si sovětské garáže. Ano. V tomhle to parkují auta. Pokud to vezmu z dálky, to není dobré. Ano. Plus. Všecko, jak mají tady v pořádku. Ano. Plus domečky lidí. Ano. Tohle to je všecko v Rusku možné. Toto je čtvrť lidí, kde žijí lidé 11-12 let. Teplota v místnostech přes zimu. Přes zimu kolem 5 až 8 stupňů. Teď se páme na klasické ruské antény, dělané stěsnění od aut, spod hlavy. Ano, jsou velice kvalitní, přijímají signál velice dobře. Ano, plus domeček, v kterém je to umístěné. Vše obité černou lepenkou. Tady jsou stánky sovětské. Dopis pokrojí. Moc do nich neprší. To, co visí na okně, tak to je lednička, ano. Tady všetci mají ledničky v oknech dané. Další domy. Možná budou vidět i čísla popisné. Takhle tu žijí lidé už 20 let. 20 let. To jsou normálně státy ruské. To se vůbec nic neděje. Tady je vody dost. Zase anténa, přívod elektřiny. Teď visí deka, já to přiblížím trochu. Ano. Abyste viděli. Budu se podívat blíže. Do dveří. Tak. Tady visí i prádlo. Je tu číslo popisné? Není. Ano. Zkusíme přiblížit. Ano. Chladí gozálku. Všetci Rusy pijou jak urvaní. Chceme se podívat do restaurace. A neboj se. Baterky ještě vydrží. Vláďa, teda Vláďa nastupuje jako první. Nebojácný, už nám tu někteří Rusy chtěli uřezat hlavy. Ne z našeho popudu, ale z popudu Pražáků, kteří se tu porvali a vystřílili je tady samopalem. Tak se budeme pát dovnitř, jak to vypadá. Kolik je tam lidí? Nikdo. Nikdo?
Samozřejmě. V hospodě nikdo. Televizor. Ruské toalety. A Láďa říkal, že jsme to ještě neviděli. Jsi neviděl ještě. Tak se na to teda podíváme. Počkej, nezavíjej mi dveře. Jdeme na ruské toalety. Tak. Já tady jdu stát. Toto jsou ruské toalety. Zkusíme to přiblížit trochu. Tady v Nadymu neexistuje kanalizace, protože asi tak 2,5 metru je všecko zamrzlé. Takže všecko jsou takovéhle jímky, jak je tady. Což vám trošku přiblížím, nebo zdálím, ano. Takovéhle jímky, které čerpají fekálním vozidlem. Každý den sfilmuju rozvaděč celý, aby bylo vidět, co všecko je. Jaká elektroinstalace zde funguje. Zdravstvujte. Zdravstvujte, co je to vidět? No, si ho zrobíme, že to možno. Da. Posmatřiť, to my ještě neviděli u nás. Tá. A u vás takové nevěrné něco? Nie, u nás takové něco. Kabely. Rozetky. Všetko je tady tahané kabelama. Normálně takto ve svazcích. Ano, prostě strašný systémem. Veškeré kabely. Ano. A to jsou telefony, elektřina. Samá směť dátu a dátu. Okna, to co vidíte v oknech, to jsou samé ledničky, ve všech oknech. Tak Jirka bral všechno špatné. Teďka vezmeme v Nadymu, co je všechno dobrého. Tady vidíte místní park, jak to tady všechno vypadá. Jak se děti hrají. Tenhle park se nachází uprostřed města. Písek se sem nemusí vozit, nebo jde všude. Děti si mají aspoň kde plácat bábovičky. A teď se nacházíme na okraji města. Tohle je nejpěknější ulice, která tady je. Jsou tady samé vysoké paneláky. Cestu tady dělali, je to tak 14 dní. Tak, tohle je zdejší parkoviště. Jo, tady se má parkovat. Samý písek, nic víc. Jdeme na naši stavbu. Tak, tohle je naše banka, kterou děláme. Nikdo tady ještě snad něco takového neviděl. Dneska je 11.9., takže tak to tady vypadá 11.9. Teď tam jsme zvedu banky. Jo. Takhle to vypadá. Všude, jak na každé stavbě, nehorázný bordel. Je tady noční hlídač, který si nás zatím ještě nevšiml. Tady, jak je to ještě neomítnuté, tak tam bude bar. A tady je Dom kultury. Ještě vidíte tady všude fáborky. Zde bylo
oslavovali město Goroda 22 let. Tak tohle je místní kostel. Jo. Zde přichází car Báťuška. Už jsme ho tady jednou zažili. A hromadí se zde lidi. Máš ten patent starý? Tady se platí za přejetí pontona, jo? Thank you.